tom tichém údolí. Vesnička je malá, stojí tam řada chaloupek, je pěkně stavěná. Stojí tam řada chaloupek, je pěkně stavěná. V některých chaloupkách světla se kmítají, měsíce za mraky ukrývá, hvězdy nesvítějí. Měsíce za mraky ukrývá, hvězdy nesvítějí. Hvězdy nesvítějí a svítit nebudou, protože ti naši mládenci na vojnu rukujou. Protože ti naši mládenci na vojnu rukujou. Na vojnu rukujou. Na vojnu musí jít ten, co má upřímné děvčátko rád, zanechat ho musí. Ten, co má upřímné děvčátko rád, zanechat ho musí. Když jsme se loučili pod zeleným dubem, tenkrát si má milá říkávala, že svojí nebudem. Tenkrát si má milá říkávala, že svojí nebudem. Když svojí nebudem, nebudeš mou ženou, dám já si klobouček na stranu, namluvím si jinou. Dám já si klobouček na stranu, namluvím si jinou. Takových 80% lidí to má z hůry dáno, jenom chtít. Jo. 80% na čas. Jasně, kdo chce se naučit. Tak co mám teda vytočit? Já nevím, třeba to. Hrneček. Hrneček. Pro barvinku, ne? Tam během tak měla být krásný hrneček, vidíš? Ale jako cenu to má, ovšem ono, jestli vám říká nebo neříká, že zpravidla to je pak jako takzvaně okáčí, to má dávat ten čistý tvár. Jo, pardon. Thank you.
obživuje jejich rodina, tak udělali takovýhle závěs se slámy. A hospodyně to potom natřela medem, takže moucha, která tam přiletěla, tak je mužka odletěla. Trošku morbidní název mužka, ale prostě elegantní mucholavka, jasně. No, pak tady těm obrázkům nad stolem, tak tomu říkáme svatý kout, my jsme malovaný na skle. Pak, jak vidíte tu skřínku v rohu, tomu se říká koutnička. Do té koutničky hospodář si dával knihy, cenné dokumenty, další cenosti, protože ty chalupy byly dřevěný, to nebezpečí požáru bylo velmi častý. A tak prostě dělat ty cenné věci uložené v té koutničce, když zašlo hodně, tak vzal koutničku a vynesl na to zachráněný. Jinak teda tady na tom místě už stává mlýn v 16. století. A ten teda před 100 lety vyhořel, vidíte, že to prostě bylo dost často, že ty chalupy hořely. Takže ten blín, co teď tady je, tak je sem přenešený. A je o 100 let mladší a je ze století teda 17. No a máme tady 3 technické památky, blín, stoupu na kroupy a v té malé místnosti varnu na povidla. Tak jestli chcete k té varně, k těm strojům něco říct. Všechny ty 3 stroje jsou poháněny tím vodním kolem. Tak se můžeme tam podívat, do té mlýnice. Tam bych vám něco pověděl těm strojům. Je stoupa, tady ta stoupa je na kroupy. Možná jste byli v té olejně, tam je stoupa na olej, nebo tady vedle v tom objektu je stoupa na tříslo. Takže tady to je stoupa na kroupy. A tam tedy v té malé místnosti, tak tam je ta varna povidla. Jestli chcete, tak bych vám povědět trošku té technologii na těch jednotlivých strojích. Takže nejprve k tomu mlýnu. Je to typicky české složení mlýna, které ve dvou podlažích. Nahoře je násypný koš, pod tím košem, ten dřevěný buben, tomu se říká lub. A k tomu lubu je jedno české podekadlo. Jestli ho znáte, a teď si nemůžete vzpomenout, nebudu vás koušet. Říká se má za, jasně známe ho, že jo, má za lubem. Tak to je totiž ten lub, za kterým má, ať byl ten mlynář sebepoctivější, tak prostě při tom mletí mu vždycky za tím lubem nějaká mouka zůstala. Ona byla fakt taková jemňouká a velmi kvalitní. Tak ono taky se říkalo, že těm mlynářům se platilo dvakrát. Jednou penězi a po druhé právě tou moukou, která jim za tím lubem zůstávala. Tak. Takže tam jsou v tom lubu, tam jsou ty 2 mlýnský pískovcový kameny. Máme vystavený venku na zápraží. Mezi nima se to zrní rozemlelo a to rozemletý zrní padalo sem do toho plátěného rukávu. A tam je takové, tam jsou takové 2 hůlky k tomu rukávu připevněné, které jsou pak na druhé se ukořené ve svislých říděli. Tomu se říká hasačert. A mezi tím palečníkem a tím hasačertem tam je takový klín, který se takhle pohyboval. A jak se pohyboval, tak vlastně brnkal do toho hasačertu. Ten hasačert se klepal a klepal s tím rukávcem a vyklepával vlastně tu mouku do tohohle prostoru, tomu se říká moučnice té krabice. No a tady z toho rukávu už potom vypadával šrot a otruhy. To je k tomu mletí. A teďka k té stoupě na kroupy. Vidíte trám, v tom jsou 3 jamky. Do těch jamek tam se dal ječmen. A zase je to stroj, který je poháněn vodním kolem. Takže točilo se vodní kolo, na stejné hřídeli je to kolo paleční, zuby toho palečního kola roztáčí tady tu vodorovnou hřídel, v té hřídeli jsou klínky a tady na těch ranolcích, na těch stoupách, tak tam jsou takové jazyčky. A jak se tak hřídel vlastně točí, tak přes ty klíny a přes ty jazyčky vyzdvihuje ty stoupy nahoru, potom ta stoupa vlastní nahoru padá dolů do té jamky, v těch jamkách tam byl ječmen a jak ta špička té stoupy stále padala, tak vlastně odírala to ječné zrno, zbavovala sloupky a tak dostávali kroupy. Oni to pak rukama vybrali, nebo dokonce tady byla naberačka, vybrali, vyfoukali a měli další potravu. No a teď se půjdeme teda podívat na tu třetí technickou památku. A vlastně už jenom ten převod toho točivého momentu, od toho hodního kola do té varny a povidla, už sám o sobě je nádherný stroj. Takže zase točilo se to vodní kolo, přes řemenici se roztáčila tady ta dlouhá transmise, tady je další hřebenice, tady je další transmise a na ty transmise rád takový stroj. Tak si myslím, že Ford se sem chodil učit, jak má vypadat převodovka. Je to začátek 17. století, takže 400 let starý stroj.
On technologicky potřeboval, aby se mu to v každém kotli míchalo jinou rychlostí. Proto tady má ty tři průměry těch palečních kol. Ale on to má nejen převodovku, on to má i kardanku, spojku. Míchá se mu to vlastně na tom čtyřhranu. A když potřeboval, aby se mu to přestalo míchat, tak to zdvihl na tu kulatinku. Tady se to už jenom prokluzovalo. A tady měl dokonce hák, tady to míchadlo měl provrtaný, takže si to prostě zavěsil pěkně na ten hák, to míchadlo, a měl to míchání ostalé. To 400 let starý stroj a vymyšlený až úplně do posledního detailu, skvostný, co? A teďka, jak oni tady ty povidla vařili, tak tady vlastně ten velký průměr toho palečního kola, tady se to točilo nebo míchalo nejpomaleji. Takže tady nasypali švestky i s peckama. Tady se to rozvařovalo. Když to bylo dostatečně rozvařené, tak to přepasírovali přes to síto, pecky se vyhodily, tady se to vařilo. No tady v tom posledním kotli, tady se to proto točilo nejrychleji, aby se ty švestkové povidla nepřipálily. Protože když se připálí švestkové povidla, tak hořknou a není to poživatelné. Tak tady vlastně, a tady v tom posledním kotli, tady si ty povidla zahušťovaly. Oni naštěstí neznali žádná zahušťovadla do potravin. Oni prostě té potravině dali čas, oni to odpařili a bylo to zahuštěné. Zase úplně nejjednodušší technologie a bylo to, co to mělo být. No takže tam namlali mouku, tady uvařili povidla v té světnici, tam už jste se bavili, tam pekli ty buchty v tom litinovým pekáči s těma čtyřma rohama. Vy, co se tam nebyli, tak se můžete i se mnou podívat. Děkujeme. Mějte se pěkně, taky děkuji za návštěvu, užijte si tady Hrdčeskou sobotu na Stachovci. Zatím ještě je skvělý počasí, teď volá žena, že polabí a tam, že už prý sprchlo. Tak nevím. Nežli se rok s rokem sešel,
hrana jí zvonila, nežli se rok s rokem sešel, hrana jí zvonila, jeník se navrací, hledá svou ahnízku, vše kráčí ke zbytkovu, vše má vyznat výšku, vše kráčí ke zbytkovu, vše má vyznat výšku, rok šeroký šer, co jste to dělali, kde se bojí. Že jste mojí anduličku, zemří ti nechali, buď s Bohem má milá, v tomto tichém hrobě, až si tu vojnu odbídu, přál bych si jít tobě. Až si tu vojnu odvídu, přál bych si jít k tobě. Zelená se růvek, na něm suché listí, kamieníček s ančíčkou spí, měsíček jim svítí. Kamieníček s ančíčkou spí, měsíček jim svítí.